tom raním šeru slyšel ten hukot kolony tanků. Neodporovat, ale nevpouštět na pozemek, neposkytovat žádnou pomoc. Nařizoval mi se zbraní v ruce, že ty nápisy musí zmizet, jinak že nás dostřílejí. Je dost důležitý si uvědomit, že ať v té zemi vládne kdokoliv, jestli tady byli nacisti nebo jestli tady byli komunisti, tak ta země, ta je naše. Tu vzdělávali naši předci a my jsme povinni se o ní starat dál. A to je si myslím ten základ, to mě k tomu vedlo. Druhý pramen byl, řekl bych, velice materiální a dalo by se říct svým způsobem i přízemní, protože díky tomu, že teda otec bojoval na západní frontě, tak ho v 52. roce zavřeli a tím já jsem měl docela komplikovanou cestu ke vzdělání. Takže nakonec se to všechno tak skumililo, že jediná možnost pro mě byla armáda, vojenské učiliště. Já jsem skončil vojenskou školu v Liptovském Mikuláši v roce 1967 a nastoupil jsem jako technik radiolokátoru na odloučeném stanovišti na Velichově, kousíček od Žabce. Na jaro 68 vzpomínám velmi dobře, protože to bylo období, kdy prošel touhletou zemí takovej závan nebo nádech, nebo já nevím, jak bych to nazval, pocit svobody. Nikdy se neuvažovalo o tom, že by se povolili lidi jaksi v té oblasti politické, že by teda se skončilo s vedoucí úlohou strany a s těmito nesmysly. Ale přeci jenom padla cenzura a lidé se začali dozvídat, co bylo, jak to bylo, proč to tak bylo. Vzpomínám si, jak mě ráno, asi v půl třetí, budil šéf se slovy vstávají, jsou tady Rusáci. Tak jsem mu říkal, co blbneš, cvičí prapor, co by tady dělali spojenecký vojska. On říkal, přijeli nás obsadit. Takže jsem vylez ven a už jsem v tom raním šeru slyšel ten hukot kolony tanků a viděl na obzoru ty kotouče toho kouře z výfuků. Tak pro mě začal ten 21. srpen. Ale už nad ránem jsme věděli. Jsme dostali telefonický rozkaz. Neodporovat, ale nevpouštět na pozemek, neposkytovat žádnou pomoc, jo? Dělat mrtvýho brouka. A na obzoru jsme měli zase žatecké letiště vojenské, tak druhý nebo třetí den přijel tankový prapor, obklíčil nás, rozestavil se na té plošině, polovina tanků mířila na Žatec, druhá polovina na to letiště, no a čekali, co se bude dít. No a protože naši mládenci pochopitelně měli na věci také svůj názor, tak my jsme tam bydleli v maringotkách, tam nebylo nic jako napevno postaveného na tom stanovišti. Takže na těch střechách už se objevily nápisy jdi domoj, že jo, a tak jako to bylo všude po celé republice. Takže tohle se tam objevilo. No a já ten druhý, třetí den, když jsem šel po polní cestě k tomu našemu stanovišti a procházel jsem mezi těmi tanky a mezi těmi nasupenými obličeji, zastavil mě jejich, a nevím, jestli to byl velitel, prostě důstojník, myslím, že to byl major, a nařizoval mi se zbraní v ruce, že ty nápisy musí zmizet, jinak že nás dostřílejí. No tak jako s 12 vojáky, s 12 samopaly, dvěma pistolem a s třemi zásobníky, toho proti takovému praporu moc nenabojujete, takže jsme ty nápisy smily.
tak to už bylo teda v té době, já nevím, září, říjen, to už si to přesně nepamatuju. Odcházel jsem z práce, ze stanoviště a když jsem z té polní cesty došel na silnici, tak tam u silnice stál gazík, otevřenou haubnu, vojáček se tam šťoural motoru, něco se tam asi pokazilo a na mezi u silnice seděl starší pán, kapitán, a když jsem ho míjel, tak mě oslovil, zastavil a začal se mě vyptávat a říkal mi, že tady byl v 45. jako 16-letý mladý kluk, že přijel na tanku do Prahy a že ho lidi vítali a že tady byly veselice a dneska po něm lidi plivou. A já jsem mu tenkrát řekl, v 45. si přijel jako osvoboditel, když upřímně řečeno i o tom mám své pochybnosti, ale říkal jsem mu, v 45. si přijel jako osvoboditel a teď si přijel jako okupant. A on vytáhnul pistoli, natáhnul závěr a říkal mi, měl bych tě zastřelit. Tak jsem mu řekl, no co může člověk říkat? Tak jsem mu říkal, dělej, co musíš a dělej, co umíš. A otočil jsem se a šel jsem pryč. A po pár metrech mi to nedalo, to víte, že mi dobře nebylo, ale po pár metrech jsem se otočil a ten člověk seděl zase zpátky na té mezi a měl hlavu mezi rukama a brečel. To si budu pamatovat do smrti, to bylo pondělí 12. a máš jít k veliteli, měli jsme ráno nástup, máš jít k veliteli a už to začalo. Protistranické postoje, odmítání politiky strany, odmítání prosazovat stranické principy a poklonkování západní technice a prosazování odborníčení. Já jsem chtěl, aby lidi dělali to, co umějí. To se nazývalo u nich odborníčení. Takže to byl ten oficiální důvod. Jako vyhozený voják, to nebylo jednoduché, to vám potvrdí každý vyhozený voják, protože vojáci měli nějaké své odbornosti. A teď, když vyhodili z armády spojaře, tankistů, letce, ženistů, chemika, odborníka na radiolokaci, jaký zaměstnání v civilu mohl sehnat. To byl zásadní problém. Číslo jedna, no, nebo respektive číslo dvě. A číslo jedna byl ten cejch toho vyhozeného, takže vás jen tak někdo nezaměstnal. Takže moje první dvě místa byly úplně fascinující. Začínal jsem na obvodním podniku bytového hospodářství v Mariánských Lázních na stavební údržbě. Pak jsem nastoupil na kvalifikované místo skladníka v železářství, protože prodavačem jsem nemohl být, protože jsem neměl příslušnou kvalifikaci. Postupem času jsem si vyboxoval svoje místo na slunci. Sice nikdy jsem nesměl dělat vedoucího, nikdy jsem nesměl mít žádného podřízeného. Vždycky jsem se pohyboval na nižších patrech platových tříd. Tihleti naši vojáci, kteří byli tímhle způsobem vyhozeni, že prokázali velikou odvahu v tom nejenom říct, co si myslí a zaujmout nějaký postoj, ale po několika měsících a i letech před prověrkovými komisemi při plném vědomí toho, co se stane, na svých stanoviscích zůstat. To jsou pro mě hrdinové. Tady v podstatě jde o to, nejenom mít prostředky k obraně. Jo? Tady nejde jenom o to mít dovednosti k obraně. Tady jde především o to mít chuť. Mít chuť a odvahu. A to je to, co bych vzkázal těm následujícím za mnou. A já už můžu mluvit, protože já už mám připravenou četa. Takže když si to, co máte, nebudete bránit, no tak to prostě nebudete mít.
A úplně poslední bych řekl, když vám někdo říká, že vás chce zabít, tak mu věřte.